Takže zdravím všechny hráči a hráčky, vítejte u dnešního videa. Minule jsme natáčeli FNAFku 2, Five Nights at Freddy 2 a dneska budeme natáčet Literio. Já tu webkameru, no já je asi nevypnu, nebo víte co, já je vypnu, to mě docela vadí, tak toto dáme sem. Já se budu jmenovat... nebo bez tého tv, to bude lepší, ale play online nemůžu, kvůli tomu, že mě prostě, že já takové Wi-Fi nemám, takže já prostě online nemůžu hrát, tak bohužel musím hrát, bože, lagy, omlouvám se za lag, ale moje mobil je prostě divný. Aha, tak tady si tady já jsem ještě nikdy nehrál, no. Tak tady asi není zvuk. Bohužel ne. Všichni mě doporučili hru s Literio. Lag. Cop. Tak já asi dám hudbu. Úplně tichou hudbu, aby se aspoň měli něco, ne? Dobře, chápu to. Tip. Já jsem spíš pustil nějakou hudbu. Ale to už fakt není švanda, když nemáme nějakou písničku. Bože! Tak dobře. Máme tady milionů nepřátel. Já že je zabiju. Nevadí. Dáme si to znova. Zkusím je přilákat sem. Hajzle. King. Kinge! Čau, Kinge! Jo, takhle se zabije. Už umím zabít. Hra. Tak, Kinga jsme zabili. Jedna. Fary Dix. Ponman je první místo. Já se nedívám do hry. Tak kolik má procento? 53 to by stačilo určitě. Je 14.02. Cože, málem jsem je zabil. O, jsem borec. Zabil jsem tak velkého hada. No, jo, borec nejsem. Co ty mi kradeš žádlo? Tebe zabijeme. Jo, tak kolotoč můžu udělat. Takový malinký. Já totiž neumím tak dobré taktiky jako hráčky, které hrají s Literio, tak... Takže... Ups. Pardon, lidi, prostě... Pardon. Co tady, chlapče? Hej, já jsem 10. místo! Já jsem 10. Jo, a tady dole můžem dívat taky. To, aha, tak to jsem já nevěděl. Já jsem takový noob. Hej, zkusíme to dát do prvního místa. Věřím tomu, že jednoho dne to... Omlouvám se za reklamu. Doufám, že to přežijete, ale... Já mám prostě ten nejhorší mobil. Dobře, teďka mi přišel Wi-Fi, tak zkusíme online.
proč se to docela laguje, nebo spíš pomalé. Ne, já chci jít tam. Sem. Dobře. Bože, to je strašně pomalý od minulýho. Zkusíme někam aspoň dostat. Tady žádný hráč není. Jú, zabijem je. Já jsem fakt debil. Tyjo. Guys. Radši budem hrát toto. Toto nás prostě vytrénuje. A je to. Protože online hrajeme strašně zalagnutý hra. Takže strašně zalagnutá server. Takže podle mě je lepší, když hrajeme tohleto. Já vím, to je srabácký, ale už sám jsem srab. Bez té počítače. Když jsem byl pořád srabem, tak já potřebuji trochu vytrénovat. Tak můj dnešní první cíl, jako v téhle videí, jo, bude prostě vyhrát nějaké asi tak aspoň v top 10. Na 5. místě to zkusíme. Já to možná stříhnu, ale nerád bych sem to zase stříhal. To mi mě zase nabralo tak nové velké. Tyjo, nesnáším tohleto. Tak velké čas, že to by se možná asi vydal až zítra. Bože málem. Nesnáším tohleto. Někteří spolužáci mě říkali, že já dobře edituju. Jenom trochu. No, ne dobře, ale aspoň něco umím. Pak dostávám takové lajky a aspoň mám 9 odběratelů. Ach jo, doufám, že dneska to bude nějaký povedený videjko. Já chci tohle zabít, ale mám moc dlouhý odsásek. A tady moc malé hadičky mě docela otravujou. Jo, mám 2 hada. Nebo toto je žižela, had, nevím. Já mu radši budu říkat had. Nebo žižela je docela cute jméno, ale já mu budu říkat jenom slitr. Takže tady máme jednoho slitra. Když je to slitr, jo, tak slitr, no. Slitr. Víte co, já mu budu říkat had. To bude lepší. Vypadají jako had. Teda, ani ne. Prostě takový animatronik. Nebo já nevím co. Ují! Ují! Ach jo. Jsme top 20, top 15. A nejsme ani v top 10. Hej, aspoň top 5. Lol. Tak to byl co jako? Zabijeme tohoto hada. Mě málem zničil. Hej, už jsem v 10. místo, top 10. Yes. Zkus, hej. Yep. Ježiš, málem jsem si to úplně splet. Co to dělám? Já nechci spít. Bože. Nebo tak takhle to dává. Rychlost! Já na to kašlu, kámo. Nesnáším tohleto. Nesnáším tohleto. Víte co, lidi? Já na tuto video kašlu. A nebo víte co? Poslední hra. Poslední hra. Poslední hra. Poslední hra. Jo. Zabij to. A teďka tebe. Budeme natáčet jedině 10 minut. Víc ne. Já nemám tolik času. Protože za 13 minut musím jít asi na kroužek. Nebo dneska je sobota vlastně. Tak mám čas, ale
Nejvíc 13 minut, protože to musím ještě poeditovat, jako tam bude ještě intro a konec. Bože. Tak doufám, že se vám tento video líbilo. Asi ne, no, tak ne, zanechte aspoň dislike, ale aspoň něco dejte, aby jsem nebyl tak prázdný. Tak já prostě s váma loučím, nevím proč. A já prostě už půjdu tohleto video uložit. A prostě skončím. Doufám, že se vám líbilo video. Zanechte prosím vás like, odběr. Pokud můžeš, tak koment nějaký, aby jsem věděl další triky o stereo. Příští video bude asi o FNAF 3. Já jsem teďka stáhnul z FNAF 3 a právě jsem dohrál do třetího nocu. Tak na příští video se vás těší. Ježiši, pravo. Přesně, chyby. Já nemluvím češtinu. Tak už to vádně s vámi končím. Čau.